Ahoj, já vás tady vítám u dalšího dílu pro geocachingové začátečníky a dnes si povíme něco k projektu, který vytvořila v minulosti Česká asociace geocachingu. Českou asociaci geocachingu najdete na webové stránce www.cageo.cz. Dozvíte se tam o tom, co to je Česká asociace geocachingu a dozvíte se její hlavní projekty. Mezi hlavní projekty patří GPS Maze, o tom jsme si povídali v díle, kde jsme probírali typy cache. GPS Maze je putovní výstava, která informuje hráče o tom, co to vlastně je geocaching, o tom, co to je GPS, co jsou to trackovatelné předměty a tak podobně. Moc hezky zpracovaný, určitě stojí za to navštívit. Pak tady jsou geokartičky, kterým se právě budeme věnovat v dnešním videu, protože to je pro vás jako pro začátečníka zajímavý. A pak je tady ještě ta moodlokarta ke stažení. Moodlokarta je taková ta kartička, kterou když navštívíte nějakou cache, tak je tam většinou kartička pro náhodného nálezce, takzvaná moodlokarta. A ta říká, co ta schránka je, proč tam je a jak se k ní zachovat, pokud jste ji našli čistě náhodou. Takže jednu takovou kartičku máte i tady, můžete si ji stáhnout a v případě, že zakládáte třeba cache, tak ji tam můžete použít. Tak a teď půjdeme tady na ty geokartičky, které jsou k nalezení i tady v hlavních projektech. Kliknete na geokartičky, odkaz potom najdete i dole pod videem. A geokartičky vznikly v minulosti proto, aby informovali hráče o tom, jak se správně v geocachingu chovat, nebo při lovení cache chovat. Bylo jich vyroben poměrně dost, byly určen k výměně, jestli k tomu docházelo, těžko říct. Asi si je spíš hráči nechávají doma, ti, co je našli někde po cacheškách, ale ty kartičky byly moc hezky zpracované a dávají skvělé informace právě začátečníkům a nejenom jim. Takže na tom odkazu potom pod videem se můžete podívat, všechny ty kartičky si hezky projít, podívat se na ně, co se na nich píše. Já jich teď pár rozkliknu a podíváme se, co je na nich napsáno. Tak na té kartičce vždycky byla jedna a druhá strana, na jedné straně obrázek, který mluvil o tom, čemu se ta kartička vztahuje, a na druhé straně potom text, který říkal, co dělat nebo nedělat. Tak, tahle první kartička nám říká hlavně nenápadně, neriskuj prozrazení z klíše, pokud nelze cache odlovit, nepozorovaně pak raději přijď jindy nebo nechej cache neodlovenou. Hezký, skvělý pravidlo, trošku mi mrzí, že tady nemůžeme jako v galerii klikat dál, takže budete muset jít zpět a rozkliknout si další kartičku, to ale vůbec nevadí na kvalitu těch kartiček. Teď si rozklikneme jednu, která mě hodně zaujala, protože tady naráží na jeden v uvozovkách nešvar začínajících kačeřů, kteří odloví 5, 6, 10, 15 cache. Jsou z geocachingu nadšený, já to chápu, úplně stejné nadšení jsem měl na začátku já, protože ta hra mi přišla naprosto skvělá a zábavná a dostali třeba nápad založit vlastní cache. A teď hledají místo, kde by ji založili. A tím se zabývá tadyhle ta jedna konkrétní kartička. A to se jmenuje Nápad. A je tady napsáno, proč chceš založit cache? Chceš ukázat malebné místo, podělit se o zajímavost, pochlubit se netradiční schránkou. Pokud jediným důvodem vzniku cache je cache samotná, možná bys měl, nebo měla, přehodnotit své plány. Skvělý. Říká to zajímavou věc a důležitou, že ta cache by měla být na zajímavém místě. Nemělo by to být na místě, jenom tady jsme si v létě pekli busty, tak jsem se rozhodl tady udělat cache. Fajn, jednoduše, hezky napsaný, s hezkým obrázkem. Vůbec nevadí, že fyzicky nemáte ty kartičky v ruce, protože tady si je hezky můžete všechny opakovaně otevřít a podívat se na ně. Ještě jedna mi zaujala, teď se přiznám, myslím, že tahle lokalita a nejzaloží geocache, se jmenuje tahle ta kartička. A je tady s názvem lokalita a je tady napsáno, uložením cache autor přebírá díl zodpovědnosti za danou lokalitu.
Pokud nevhodně uložená schránka vede k devastaci okolí, je povinností autora to řešit, například přesunem schránky, změnou maskování, upřesněním nápovědy a podobně. Taky moc hezký, návodný, hrozně fajn. Takže tohle video je relativně krátký, protože jsem chtěl upozornit zejména na tuhle věc. Zkuste se na to doma podívat, určitě to stojí za přečtení, tam spousta návodů, možná někoho z vás napadne si to třeba i dodatečně vytisknout, jenom tak pro sebe, nebo třeba děláte kroužek geocachingový pro děti, tak jim to vytisknete na A4, dáte jim to k dispozici, hrozně fajn nápad, super, vřele doporučuju. Že díky moc, že jste se dneska koukali, bylo to dneska trošku kratší, ale myslím si, že ta informace stála za to. Pod videem odkaz přímo na tuhle stránku s kartičkama. Tak díky moc, že sledujete tenhle seriál pro geocachingové začátečníky a uvidíme se v dalším díle. Díky moc a ahoj.